Vítám vás u v úvozovkách posledního videa o Diatlovoje výpravě. Možná si říkáte, proč se na tento díl čekalo měsíc, proč jsem to tak portahoval. Ten důvod je docela prostý. Jak už bylo v minulém díle naznačeno, v poslední době se objevuje spousta nových informací, navíc došlo k exhumaci z těla, no a já čekal, co nového se zjistí, abych to mohl přidat do videa. Jenomže těch novinek je nakonec tolik, že dají na jeden speciální díl. Tohle tedy není naše poslední povídání o dětlovcích, ale dnes se podle původního plánu budeme zabývat pouze teoriemi. Novinky necháme až na příště. Hledači pravdy se v zásadě dělí na dvě skupiny. První se snaží jediným šíleným či pološíleným tvrzením vysvětlit celou událost, Druzí se nad případem zamýšlejí a rozebírají jednotlivé události i jednotlivé pohyby turistů osudného večera. Zatímco první skupina má svoji pravdu najítou za 10 vteřin, druhé skupině to trvá celé týdny studování faktů a stejně nakonec nemají víc než možné teorie. V první skupině můžeme zcela jistě přišknout teorie typu UFO, duchové, lavina Sněžný muž Almas, infrazvuk, otrava muchomůrkou, či vražda samotným Judinem sledujícím skupinu. <laughs> to je obzvláště zajímavá teorie. Ale všechny tyto teorie jsou prostě šílené a existují řady faktů, proč jsou šílené. Hm. Tak to. Já samozřejmě netvrdím, že třeba teorie o sněžném muži musí být na 100% nesmysl, ale uvědomme si, že není dokázána ani jeho existence. Takže bychom tu měli dvě obrovské záhady, které by se museli obě potvrdit a ještě se vzájemně prokřížit. Pravděpodobnost něčeho takového je prostě minimální. Druhá skupina lidí si pohrává především se zásadním momentem opuštění stanu a podmiňuje její dvěma typy možných příčin. První je faktor strachu z neznámého děsivého nebezpečí. Lidé odpočívající ve stanu byli něčím venku natolik vyděšení, že rozřezali pláto stanu a aniž by se většina z nich aspoň oblékla, uprchli ven a běželi k lesu. Tam dole se skupina rozdělila. Jedna část, která navíc utrpěla vážná zranění, se pokusila zařát záhrabu. Druhá snad vylezla na cedr a pak se zkusila zařát u ohniště, přičemž po smrti jejich oblečení vzala první skupina. No a třetí skupina se pokusila po nějaké době vrátit ke stanu. Co by ale mohlo být o ním faktorem vyděšení? Kulový blesk nebo snad nějaký plazmoid? Hora je údajně plná železa, ale proč před kulovým bleskem utíkat jeden a půl A hlavně, když už stihli rozřezat stan, proč nepopadly oblečení a boty? Nemuseli si je přece hned navlékat. Nebo to mohlo být zvíře? Mečka vlků například. Ale těla neměla známky o kousání a opět tu je otázka, proč nepopadnout oblečení. Krom toho, představte si, že devět lidí dělá díry do stanu a pak jim jeden po druhém vylézají, zatímco hrůzná věc poslušně čeká před vchodem do stanu. Když si vezmete, že délka stanu jsou čtyři metry, o jak moc by si turisté útěkem skrze stěnu vlastně pomohli? Druhý faktor, který se mi jeví pravděpodobnější, je faktor podřízenosti vůli hrozby. Tím se totiž do děje zapojuje nepřítel schopný komunikace a nutnost turistů jej poslechnout. Přesně to dokonale vysvětluje nelogické chování ohledně opuštění stanu a oblečení. Vyšetřování sice nenalezlo stopy nikoho jiného, avšak nalezené stopy pochází jen z oblasti okolo stanu a na svahu. No a to by bylo málo i pro samotné turisty. Přítomnost cizích lidí tedy nejde vyloučit. A právě tímto směrem se budeme ubírat v našem povídání dál. Pro kriminální teorie existuje několik možností, kdo by mohli být pachatelé. První možnost, se kterou navíc vyšetřovatelé v počátcích případů pracovali, je útok domrodých mansiů. Ti jsou však z pravidla míru milovní, a tak by jejich motivem muselo být snad jen porušení některých jejich zvyků. Mrtvá hora svůj název však nedostala proto, že by byla pohřebištěm, či snad posvátným místem Mansiů. Je to kvůli faktu, že je holá a nic na ní ni neroste. Při pohledu na mapu však můžeme zjistit, že okolí Cholac je rozvodím třech velkých řek, přičemž právě v blízkosti pramene lozvy byla nalezena těla. Místo tedy mohlo být pro některé kmeny posvátné. Dalším viníkem by mohly být uprchlí trestanci, třeba z nedalekého gulagu. Judin při katalogizaci obsahu stanu prý uvedl zmizelou čokoládu a naopak neznámé brýle a vojenský vak, které nikomu z výpravy nepatřily. Věci však mohly patřit i samotným vyšetřovatelům, kteří v okolí stanu byli. Ostatně, Kriminálníci nemývají v polaze krát čokoládu a nechávat zavraždění naopak brýle. Oblečení ani peníze totiž ze stanu nezmizely. Běžná loupež je tedy vyloučena. Krom toho, jak by mohl Judin vědět, co kdo snědl a nesnědl? Zvažuje se i útok mezi členy výpravy. Motivů mohlo být víc. Například milostný. Dorošenko i Dyatlov totiž oba milovali Zinaidu, Jiný motiv mohl být loupežný. Tybo byl velmi chudý a například Slobody nebo Zlotaryov měli velký majetek. Přičemž na těle chyba byly dokonce nalezeny dvoje hodinky jeho vlastní a Zlotaryovovi. Jiným důvodem mohlo být prostě šílenství Zlotaryovovi mohlo něco připomenout válku, nebo mu mohlo prostě přeskočit. Ovšem, aby konflikt mezi dvěma třemi lidmi způsobil smrt celé devěti člené skupiny, tak to je přinejmenším nepravděpodobné. Další možnou teorií je neplánovaná vražda armádou. V oblasti byly údajně testovány padákové půmy schopné vybuchnout 30 až 60 metrů nad zemí. Exploze může zasažením způsobit vnitřní zranění, ale nikoli povrchová. Je tedy možné, že vinou omylu byla jedna puma schozena do blízkosti cedru, kde v tu chvíli ta bořila trojice Dubininová, Zolotarev a Hybo? Jenže tato teorie děravá jako cedník. Jatlovci se sice odklonili od původní trasy, ale nijak významně. Někteří členové měli i jasná povrchová zranění a hlavně, co by trojice lidí dělala 1,5 km od stanu? Na předchozí teorie se pak často váží ještě teorie o likvidaci dětlovců samotnou sovětskou armádou. To, aby zahladila stopy po nějakém experimentu, ať už s pumou nebo s čímkoliv jiným. Příznivců této teorie je snad nejvíc, a nebo možná i nejvíce řvou. Ale celé je to postavené na hlavu a nezáleží na tom, kolik webů k tomuto závěru dospěje, nebo kolik se natočí brakových filmů a dokumentů s tímto rozuzlením je třeba si uvědomit docela jednoduchou věc. Nikdy nepodceňujte sovětskou armádu. Chci říct, že celý incident by se v případě čistky armádou dal bez pochyby provést mnohem čistěji. Dost možná tak, že by se žádná těla nikdy nenašla. A hlavně by se vláda snažila celý případ ututlat a neuzavírat ho tím, že se vlastně nic neví. No ano, je pravděpodobné, že někteří vyšetřovatelé byli v okolnostech případů více zainteresovaní a věděli možnou povahu incidentu. Ale teorie o armádní čistce působí jen jako chorobná antiruská nenávist jejich autorů. A neb, patologicky nenávidím Rusko, tak na něj svedu pomalu i vlastní žaludeční křeče. <laughs> Pokud chceme hledat pravdu, nesmíme se nechat ovládnout tím, co chceme, ale tím, co velí rozum a logika. Další možná teorie je spackaná informační schůzka. Ve Sverdlovské oblasti probíhal v roce 1959 výzkum balistických raket R7. K ostrým testům došlo až v polovině února, čímž bývá tato teorie vyvracována, ale my vycházíme z teorie kriminálního činu, nikoli úmrtí vinou radioaktivity z raket, Američané se o rakety zajímali už od počátku roku, což dokazují částečně odtajněné dokumenty operace Chalis. Je možné, že Američané měli na místě své agenty, nebo alespoň někoho, kdo s nimi spolupracoval. Ptáte se, jak by studenti přišli do kontaktu s tajnými projekty raket? Kolevatov ale přece pracoval na tajných projektech souvisejících s raketovým výzkumem. A Krivoništěnko zase pomáhala při havárii v Čelejabinsku. Tím by šla vysvětlit i přítomnost radioaktivity, která se z nějakého neznámého zdroje dostala na oblečení některých studentů, včetně jeho. Navíc jediné, co se dle Judy ztratilo, mohly být fotoaparáty a deníky, které měl údajně téměř každý, ale nalezlo se jich jen pár. To jsou předměty, po kterých by šli jen ti, kdož by mohli být jejich obsahem kompromitováni. Teď ještě určit povahu předávky. Byli snad diatlovci zrádci a pracovali pro USA? No, ne, to jistě ne. Je možné, že někteří z nich fungovali jako agenti KGB, konkrétně Kryvoniščenko a Zolotaryov. Zatímco zahraniční agenti chtěli na místě předávky získat materiály spojené s výrobou palistických raket, KGB mohlo chtít nenápadně získat informace o agentech. Obě strany by mohly být spokojené, ale KGB by byla díky možnosti identifikovat spiony jistě spokojenější. Jenže to skončilo opačně. Tahle teorie je však zahálena hávem nepravděpodobností. Agenti a v Rusku? Schůzka uprostřed pustiny? Žádná pojistka v podobě zbraně? Zolotarev byl specialista na přežití, ale tady by se hodili spíše v bojové dovednosti. Krátka, i když tato teorie nezní vyloženě špatně, má až příliš mnoho podivností. Konečně se dostáváme k teorii, pro kterou se přikláním já. To ale neznamená, že se musí jednat o teorii pravdivou a že třeba za měsíc pro mě nebude jen milkou. Celá upřímně vám mohu říci, že jako první jsem věřil lavině. Pak agentům, pak konfliktu ve skupině. Je to zkrátka o tom, jak moc toho víte a jak moc věříte tomu, co nevíte a co si musíte domyslet. Abychom ale nechodili kolem horké kaše. Moje teorie je ta, že za osudným koncem dětlovců stojí domorodci. Zda Mansiové nebo v sousedství žijící chantyové, to netuším, ale hodně věcí vykazuje známky rituální vraždy jatlovci se vcela nepochybně pohybovali v blízkosti domorodých tras a je dokonce pravděpodobné, že jejich přítomnost domorodci zaznamenali. Diatlovci ovšem také mohli svým jednáním narušit náboženské tradice domorodců. Zámínkou mohla být třeba krádež posvátných obětin, uražení šamana nebo přítomnost žen na rituálním místě v nesprávnou dobu. Všimněte si, že počátek února, kdy k tragédii došlo, je střed mezi zimním slunovratem a jarní rovnodenností. Domorodci navíc využívali sněžnice, jejichž otisky na sněhu jsou jen minimální, takže jejich přítomnost by vyšetřovatelé pravděpodobně nemohli objevit. Navíc v roce 1981 se během obchodu jistý chantýrský stařec přiznal, že kdysi potrestali turisty, kteří vnikli do jejich posvátné ušimské jeskyně a vyrabovali ji. Stařec tvrdil, že nalezli hříšníky a večer jim dostanu nafoukali omamný dým z Durmanu. Pro tuto teorii svědčí podivné rozřezání stanu i vážnost některých zranění. Rozdrcená žebra, vytržený jazyk. Pro domorodce mohlo prostě jít o formu trestu. Nyní se podíváme, jak mohla osudová noc probíhat. Je to všechno jen teorie. Znovu opakuji, že se můžu plést a dost možná se i pletu, nicméně kdo ví. Takže, Diatlov nechává rozbít tábor na svahu. Je to velice nevhodné místo, ale nechce se vracet ani pokračovat. Má totiž strach, že by ve vánici zabloudil. I ve stánu je hrozná zima. Není palivo pro kamínka. Jatlovci jsou tedy po celou dobu oblečení. Rychle večeří a pak na za zaútočí chantiští domorodci, zřejmě i s šamanem. Jatlovci se dopustili nějakého prohřešku. Nejspíše to pro ně významné nebylo, protože nic nezapsali do deníku, ale domorodci si to vyložili po svém. Stan je zvenčí zapečetěn kvůli větru, takže domorodci se mohou tiše přiblížit a šaman dovnitř začne vyfukovat výpary z Durmanu, nebo snad jiné jedovaté byliny. Jardlovci ve vydýchaném vzduchu ve stanu začínají rychle pocitovat jeho účinky. Snaží se rozřezat stan, aby se dostali ven na čerstvý vzduch. Jsou ale už tak při otrávení, že domorodci stejně chytí a domutí je si sundat oblečení. Určitě dojde k potyčce. Flobodin se zřejmě brání, ale skončí s rozbitou lebkou. Toho musí výrazně oslabit, ale ještě nezamře. Skupina je následně vyhnána k lesu, ale už nyní jsou pomlácení a omámení. I když jsou Dětlovci pryč, domorodci jejich věci ze stanu nevyužijí. Provinili se a tohle přece není loupežná výprava, nýbrž trestná. Hodně lidí si myslí, že kriminální čin by musel dokazovat zmizení zásob nebo náčiní. No prostě loupež. Ale když si uvědomíme, že mohlo jít o obyčejnou trestnou výpravu za účelem pomstit se za urážku nebo zostuzení bohů, potom je logické, že ze stanu nic nezmizelo. Věci dědlovců prostě byly nečisté. A co dál? Domorodce po nějaké době možná napadne zkontrolovat turisty. Možná si potřebují ověřit, že jsou skutečně zmrzlí. Ale dole u lesa je zatím situace jiná. Ale co mezi tím dělá skupina? Už během cesty k lesu se Slobodin hroutí po poškození lepky a brzy umrzá. Osm členů tedy dojde k cedru, kde zjišťují, že Slobodin tu není. Část skupiny se rozhodne odejít ke koritu, vytvořit záhrab na zařátí a vyčka do rána. Zřejmě je to nápad Zlotarjevova, který se v extrémních podmínkách umí poradit. Další zkouší založit oheň, ale to je kvůli vichru a zimě téměř nemožné. Dost možná na založení ohně padne několik deníků. protože papír je přece jenom nejlepší způsob. Djatlova napadne se vrátit v naději, že domorodci odešli. Někteří ale nesouhlasí. Zatímco Djatlov a následně Kolmogorová míří zpátky nahoru ke stanu, Krivomiščenko s Dorošenkem se starají o oheň. Otázkou je, proč byly na cedru nalezeny části tkáně krivu niščenka. Odpověď může být překvapivě jednoduchá. Zvršku cedru mohlo nejlépe sledovat dění nad svahem a čekat na případný signál Diatlova. Kdyby Diatlov zjistil, že je u stanu už bezpečno, jistě by se nesnažil se vrátit, ale pokusil by se dát ostatním nějaký signál. Myslím ale, že v tuto chvíli už byli všichni odsouzeni k smrti i kdyby se ke stanu dokázali dostat. Jeho poškození bylo příliš vážné a tohle by prostě nedokázali opravit, obzvláště ne ve stavu, kdy umrvali. Jatlov se tedy vrací, ale umrzá v blízkosti Slobodina a ani Kolmogrová se o moc dál nedostane. Ti lidé jsou promrzlí na kost, nemají boty, nemají oblečení, skoro nic, Každičký krok navíc do kopce musí být neskutečně náročný. Je... je fakt těžké si to umět představit. Dorošenko s Krivoniščenkem nedokáží oheň udržet. Ve se ohřát se dokonce popálí a na podchlazení zemřou. Lidé od záhrabu ověří situaci, sléknou mrtvé, vezmou jejich oblečení a dál bojují o přežití. Jenže domorodci scházejí dolů, Snad je upozorní světlo od ohně, snad se jen chtějí ujistit, že jsou všichni už mrtví. Cestou jistě kontrolují a otáčí nalezená těla. Nakonec přichází k cedru a nalézají přeživší čtveřici u záhrabu. Je možné, že Kolevatov v oblasti uteče, ale zbyli tři, Tybo, Zlotarov a Dubininová, skončí v rukou domorodců. Snad se Zlotarov snaží bránit, Dubiningová možná útočí na samotného šamana, byť jen třeba slovně, ale přesto. Proto se také domorodci, kteří vnímají další zneuctění svátosti šamana, rozhodnou pro brutální čin. Všechny tři těžce stlučou a podupou. Proto polámaný hrudník. Proto rozbité lebky a další těžká zranění. Někdo na ně prostě dupal a skákal po nich. Dorazit téměř zmrzlé a vyčerpané lidi nemůže být těžké. Za zmínku však stojí mučení Dubininové. Někteří badatelé tvrdí, že oči a jazyk mohla ztratit už po smrti, ale... Kdo ví? Důkaz jednoznačný není, takže je možné, že Dubininová zaplatila za svou konfliktnost a byla potrestána vytržením jazyka a brutálním umlácením. Pokud Koleva to skutečně přežil, je možné, že stihl umrznout dřív, kdo ví, ale pokud přežil, tak se po nějaké době vrací. Domorodci jsou už pryč. A někteří jeho kamarádi možná ještě umírají. Kolevatov ví, že to ke stanu nezvládne, dost možná se i bojí. Proto je možné, že Kolevatov přežil až do rána. Nebo možná i do odpoledne. Protože v záhrabu bylo relativně teplo. Ale vzhledem ke svému stavu se mohl spolehat jen na zázrak v podobě nečekaných zachránců, i ale nepřišli.